Ahoj, zdravím vás, guru z Venture Brothers z dalšího dílu FIFA 22 Ultimate Team Draftu. Pošli, zdravím vás tady všichni u dalších draftů a dneska tady máme opět speciální drafty. Řekl jsem asi 4x nebo 5x v první větě slovo draft, což je velmi špatné na youtubera, kurňa Pavle. Každopádně, hoši, všichni vás tady zdravím, budu moc rád, když dáš like a odběr, napiš do komentu, jak jsi špatný, zdravím guru z Venture Brothers, určitě follow na trovo.guru, kde pravidelně streamujem, budu se moc těšit. Každopádně, co? My jdeme na to, borci, máme tady opět další drafty, opět jsem řekl slovo drafty, Pavle, ty si vemeno. Určitě se ptáte, co dneska ten jde, co dneska kámo ta vole. Plísky říca, vole, ta izolepa Gudu, vole, z Venture Brothers, Pavel Chmela na Pajedla, hoši, bude zase skládat za debilní vymyšlené drafty, hoši. Dneska budeme skládat drafty do té doby, než padne nějaká karta za 2 miliony coinů, ok? Minule jsme měli 1,5 milionu coinů, dneska jsme zvedli limit na 2 miliony coinů, takže skládáme drafty do té doby, než padne karta za 2 miliony coinů a pak si s tím draftem zahrajeme, jo? Takže co, jdeme na to, hoši. Jdeme na první draft, borci, a pojďme na to. 4-3-3 bez rotu. Hoši, z nějakého důvodu mně přijde, že na 4-3-3 bez rotu většinou padají úplně největší bomby, kamo, největší bombek normálně. OK, zkusíme 4-3-3 bez rotu, začínáme právě teď. Karta Drakšině 2 miliony coinů. Já se na to můžu vysrat, kámo. Já se reálně na to můžu vysrat normálně. OK, borci, takže hned první draft si zahrajem. Pokud nedělám tuto challenge, pokud skládám tot drafty nebo cokoliv jiného, kámo, nebo ikon drafty, nebo nějakou jakoukoliv, kámo, borcovinku, v životě mi ten Ronaldinho nepadne, kámo. A když skládám nějaké drafty, kámo, na miliony coinů, tak mi padne Ronaldinho. Hotovo. OK, jdeme na jezdučko. Snad to bude aspoň dobrý draft, když už padl, bráško. OK. Cristiano Ronaldo, OK. Timovir Cristiano Ronaldo, OK. Zatím ten draft vypadá velmi dobře, velmi solidně. Pekáčko, tockový Salah. Hoši, tak tady jsme hotoví. Normálně, reálně tady jsme hotoví, jak malí kluci na pískovišťu, OK. Pokračujem dál. Lukas Paketa nebo Van den Beek, hoši. Jako Lukas Paketa je Lukas fucking Paketa. Já bych vzal možná Lukase Paketu, ale Van den Beek vypadá taky docela jakože obstojně. Hej, Van den Beek nebo Lukas Paketa, ty vole, to jsou hezké drafty, ty vole. Van den Beeku? Hej, Van den Beeku nebo Lukas Paketu, hoši. Van den Beeku? A nebo Lukas Paketu, ty vole, co mám říct z toho, tak já vůbec nevím, bráško. Brazílie, tam je kámo Strongling krásný, aspoň já i takhle, ta Van den Beek, bráško, on je anglická první, hoši, vezmu Lukase Paketu, doufám, že jsem to udělal dobře. Tam je každopádně Strongling Ronaldinhovi zatím, OK, jdeme tady, tady by to chtělo opět Van den Beeka nebo Kante, nebo něco takového, OK, Kakeret, vole, Kakeret, vole, Kakeret, já vezmu Kakereta, já jsem s ním spoko doko, bráško. OK, a teď počkej, možná jakože záloha bude full francouzish, OK, nebude. Když vezmeme Fabinha, tak jsme úplně v chillu podle mě, jako. Když vezmeme Fabinha, tak jsme v chillu podle mě, když na to tak se dívám zhluboka, podívej, toto prohodíme takto a bomba. OK, Ronaldo je sice naše schém, ale OK, záloha je docela fungující, protože Fabinho, hej, je to dobré, kámo, nebudu tam zabrušovat, bratře, je to dobré zatím, je to fakt dobré, zatím fakt pěkný draft po dlouhé době, mám normálně, těším se, co nám padl dál, každopádně. Jago, tady nám nejvíc vyhovuje Jago, který ale je, vezmem Jaga, bráško, jako tady to lepší nebude, vezmem Jaga, bratře, počkej, tady by to mělo ještě větší chem, no to je jedno, já jsem to teď domrvil, ale nevadí, kámo, nevadí, pokračujem dál, co tu máme, Ala Biš, kámo, to nemáme šanci linknout, Ginter, Koulibaly, Hummels, bratře, Chiellini, vezmem Alabu, hoši, podívejte, jako, teď se dívejte, jak to dopadne, hej, myslím si, že jsem to vzal docela dobře, protože tady je Virgil van fucking Dijk, anebo Eder Militao oranžový, hej, já vezmu asi Virgila, nebo, ale já mě nelinkuju nikoho, vole, z těchto, a Eder Militao tam bude mít aspoň zajištěný link, bratře, hej, toto je strašně těžké, já s tím Virgilem van Dijkem hraju, kámo, v mém Ultimate Teamu, já mám toto, tockového Virgila van Dijka, on není zase úplně nějak extrémně OP, každopádně Eder Militao, ty vole, co mám vzít, hej, já vezmu Milita obrážku, máme tady zajištěnou chem, hej, to Virgil, abych tam horko těžko nějak dostával, úplně v pohodě, tady padl Joao Cancelo, no nevadí, tak ho dáme aspoň takto, výborně, OK, hej, ten to je fakt pěkný draft, OK, Golman nás opět zklamal, na to jsem si nějak zvykl, dobře, vezmem, kdo to byl, Ryan, nevím, Diego Lopez, bratře, OK, nebo Lafon, hej, Golmana vezmem z jiné ligy, brážko, vezmem Ramsdale, dobře, pokračujem dál, Rena Lodi, kámo, to jsou konečně drafty, nebo Díku, brážko, Díku, nebo Renan Lodíčko, bráško. Hej, Renan Lodíčko se nám tady hodí na Eločko, bráško, úplná bomba. Ty vole, bomby, ty vole, podívej, na to, kámo, hej. Nádhera, hoši, to je krásný draft normálně, já se těším, jestli s ním zahrajem. Pekáčko, Klaus, nebo Tavernier, hej. Vezmem Klause, dobře, bratře, jdeme dál, tady vezmem někoho na random. OK, kámo, kolik modrásku tady, OK, Alvarez, nelinknem, Rodríčko. Rodríčko, Sangare, bráško, Elmas, počkej, Tchouameni.
Ale tchou ameny, bráško, hej, tchou ameny. Ty vole, tchou ameny, říkáš. OK, počkej. Rodríčko, pomůže nám nějak. Rodríčko nám nějak moc nepomůže, akorát by měl kancelovičí chem. Já vezmu Sangareho na střídačku, bráško. Já vezmu Sangareho na střídačku a dám ho potom tady. Budeme tam krásně hrát. OK, OK, na pana, bráško, nádherné. Hej, ta záloha je úplně bombastická, vole. Fakt jakože úplně raketová. OK, Sterling. Hej, ještě ikonku místo Sadio Mane. Sadio Mane. Sadio Mane, tockový Sadio Mane, kámo, ty vole, ej. To už je několikátá karta, která je dražší za víc než 2 miliony korun. OK, Sadio Mane, já ho nemám kde hrát, kámo. Jako, nevím, jestli bude hrát, já bych se neděl, kdyby hrál lépe než Ronaldinho, protože má lepší staty než ten Ronaldinho, že vezmeme Tondu Baráka, OK. Co dál tady, Ferran Torres, dobře, OK, vezmeme Ferran Torres, stejně už to už nemám šanci střídat ani ty hráče. Benitez akorát, jo, ten golman není úplně nějak extra třída, bratře, nevadí. Ještě něco tu padne, poslední pick ikonu, bratře, OK, je tu Raum. Dobrož. Hoši, jako popravdě, mně se tento draft jako líbí, hoši, mně se tento draft líbí. Protože tady je všechno funkční, když se na to podíváte. Jakmile začne hra, Fabinho jde ven a jde tam Sangare. A do druhého poločasu dáme do hry Maného někam kam do útoku, podle toho, kdo bude hrát nejhůř. Kdo bude hrát nejhůř, tak místo něho jde Mané. OK, ten tým je fakt vyvážený. A na SDZ-ku budu hrát koho? Na SDZ-ku budu hrát Sangareho, jo. Sangareho budu hrát na SDZ-ku. Dobře, a Kakered, OK. Hej, jdeme na to, ty vole, ten Kakered, jaké má defenzivní staty normálně. Nebo teda Sangare, podívej na to, hej, neuvěřitelné, OK. No, těším se, pokračujeme dál, pojďme, 3-2-1, boom, kámo, vezmeme trenéra, který nám dá úplně neuvěřitelnou chem. Bomba, hoši, jdeme na to, kámo, tady bude komba snů normálně, jdeme na to, hoši, komba snů. O co, že teď má radost, bude úplně naprosto, kámo, dehonestována tím, že soupeř bude mít úplně daleko víc přepálený tým. OK, nemá daleko víc přepálený tým, jako sice má Kanteho, ale to mě úplně jedno, ty vole. OK, hej, hned na začátek si dáme nenápadné střídáníčko, hráme proti FC Daspo, dobře, bratře. Draft jsem nehrál už asi týden, drafty jsem fakt nehrál asi už týden, tak doufám, že to zvládneme. OK, to dáme takto, výborně, Sangare. Ten střed zálohy, kámo, to je fakt střed Žižkova normálně, hej, bomba, fakt jako bomba, tam jako ty hráči umí útočit, bránit, oni jsou velici, kámo, oni jsou rychlí, hej, těším se. Cristiano Ronaldo, hoši. Team of the Year Cristiano Ronaldo, s ním jsem zahrál, s ním jsem moc zápasu jako popravdě nehrál, jako s tým Totironskem, protože mě v draftu jako moc krát nepadlo, že jo. Každopádně doufám, že týpeček proti nám není úplně nějak přepálen, bratře. Že není úplně na jiném levelu, takzvaná elita, kámo, s Wi-Fi 20. Podívej, týpek, kámo, jaké postupné kombinační hry tady se pokouší normálně. Podívej, jaké postupné kombinatoriky. Já už bych rád střídal, bráško, popravdě. Jako fakt bych rád střídal, protože se necítím úplně ve svých kramflecích, jak se říká, že jo? Žao fucking Cancelo, podívej, žao Cancelo, bomba, dáš tady názor, kámo, Mohamed Salah, hoši, přeneseš nahoru, boom, OK. Když vychází to video, tak jste si jistě všimli, že už jako asi 3-4 dny nejsou streamy a příští stream bude až v úterý, protože my teď jedeme do Portugalska na VRC, na rally s Karolinkou. Mohamed Salah, OK, v klidu, bráško, v klidu, teď bych dal nenápadnou kalmičku, ten si prokličkoval, vidíme jeho fusiska, aj fuzi máš také, bráško, OK, až teď proběhlo mimochodem střídáníčko, dobře, hoši, teď teprve přijde pravá bomba, kámo, hoši, pojde Renan, Lodi, dáš tady názor nahoře, kdo, Ronaldinho Gaucho, hoši, Ronaldinho Gaucho, pojď, ty myslíš, připneš tam názor, hoši, Ronaldinho Gaucho, uvolnil se Paketa, vole, hej, to je paráda, když máš konečně draft, který je z dobrých hráčů poskládaný a ne z nějakých, kámo, IFK 82 rating, jako. Dáme na Salah, hoši, Mohamed Salah, ježiši, Salahu, vole. Nazar, Cristiano, kdyby to byl na pravačku, tak jsou góly, ne? Jaj, ta krajta, vole. A jo, to bylo zblokované, tožto jo, bratře, tožto jo. Hej, ten Salah je fakt dobrý, kámo, s ním se klíčkuje fakt dobře. Hej, ale skore 1-0 je velmi ošemetné, jakože to je brutálně ošemetné. Sice jsem to borce jako k ničemu nepustil zatím, ale je to ošemetné, protože tam stačí nějaký random nákup. Hej, tak ty jsi hotový normálně. Hej, tak ten Mané je hotový, vole. To mi připomnělo Mária Balotelli of City, kámo. OK, borci, máme poločas, vedem chillově 1-0.
Já vždycky říkám chillový 1-0, hoši, vyhrávat 1-0 není vůbec chillový výsledek, bráško, hej, nebo skore, bráško, vyhrávat 1-0 není absolutně chillová věc. Hoši, nejlepší v tom středu hřiště je Kákered, jednoznačně, hoši, nejlepší hráč Kákered, borci, doporučuju v těma 11 presty, poje, dole je Ronaldinho Gaucho, jo, tady ještě Renan Lulivo. Já, kundečko, vole, tam byl nachystán, hoši, ale viděli jste Renan Lodi, co tam dělal? Psí kusy dělal, hoši, psí kusy normálně. To je pes, který je na kous asijské restauraci. Počkat, co, Pavle? Já vám říkám, já potřebuji, kámo, to zvýšit na 2-0. Toto nevypadá dobře zatím. Toto nevypadá dobře. Taky nesmí. Máš to. Jasné. Co děláš? Co děláš? Co udělal? Co to bylo? O tom mluvím, nikdy nemůžeš, kámo, vyhrát 1-0. 1-0 je strašně ošemetné, braško. O tom to mluvím, ty vole. Tak to si děláš srandu, ne? WTF? Tak Kolmanovi nevěřím už nic, kámo. Hej, tak to musíme, hej, musíme to vyhrát, braško. Hej, tak to musíme vyhrát. Hoši, hrajem. 3-2-1, bum, kámo, kde je Mané, vole? Kde je čerstvý Mané, kámo? Okej, Mané tam není, vole, dáme na Ronaldinho, výborně. Ronaldinho Gaucho, kámo. Ronaldinho Gaucho, výborně. To je kdo? To je Kante. Samozřejmě, braško, špatná klíčka, braško. Výborně, máme, nemáme, vole. Tonda Krosi z nás dělá debili, kámo. Výborně, asi nabíhá Neymar, výborně to máme, kámo. Eden Militao, výborně, dáme zpátky naprosto na pana Joao Cancelo, dáme tady, výborně, tam máme celá, kámo, výborně. Narážičky s kým? Hej, celá, vole, co tam do toho motáš, vole? Vy se všichni motáte. Vy se všichni motáte. Vole, ale my nejsme teď v pekarství, vole, a nemotáte pletínky, vole. Napadejte, vole, prosím, tak zatáhli, kámo, já nehraju žádné, vole, zatáhle, kámo. Flashbacky, vole, vyráží, počkat, to je, kámo, výborně. Ronald, Mio, Dáško, výborně, tam je Sadio Mané, výborně, Sadio Mané, kámo, Sadio Mané, pojď, kámo, pojď, Sadio Mané. Slyšíte tu hudbu? Mimochodem máme merch, slyšíte tu hudbu a točky, mikiny, trička na realgeek.cz/good odkaz máš v popisku, můžeš skoupit merch a zároveň tím moc podpořit, děkuji moc, hoši. A toto byl kdo? Toto byl Sadio Mane. Okej, pískni to, bráško, pískni to, hoši, výhra, 2-1, napán, hoši, první kolo draftu, výhra. Můžeme jít kam? Do druhého kola. 3-2-1, bum, jdeme na to. Pojď, kámo, jedem. Hraju ve dvou borci. Nevím, jestli to dobře nebo špatně, doufám, že ani jeden z nich není elita. Každopádně tým je tam Ronaldo a Kante. Je tam Ronaldo a Kante a zbytek týmu nic moc. Hoši, jdeme na to, víš co? My střídáme ne na začátku, pojď na to, kámo. Klub Red Light, dobře. Hoši, Sangare. Hoši, Kakere nejvíc je vidět ve středu hřiště, borci. On vypíchuje balony sám od sebe, borci. On je úplně někde jinde, kámo, to je. Ten umí, ty vole, co? To jak tam našel? Okej, 1-0 prohráváme, nevadí. Jsem říkal, že jeden týpek umí hrát druhý, ne? Hej, jeden z těch borců je fakt dobrý, ale já začínám mít takové tušení, že... Ne, pojď, jeden je fakt špatný, kámo. Musíme to hrát přes to špatného, ale který je ten špatný, vole, jak to poznám, kámo? Hej, podívej, já mu to vypichnu a musel drazit ještě do lepší pozice, kámo. Chápete to? No, to je klasická FIFA, vole, nesnáším to. Na to pod sebe, hej. Proč? Hej, první zápas byl tak vyčilený, kámo. První zápas byla naprostá, kámo, vyčilená čilovka. Druhý zápas, mě to chce sežrat normálně. Co to bylo? Hej, co ten Golman zas dělal, kámo? Co ten Golman zas dělal? Mu to tam poskočilo. Ah, jo, 3-0, hoši. Nezaslouženě, jednoznačně nezaslouženě, kámo. Já toho gola nedám. Hoši, doufám, že se vám dnešní video líbilo. Aspoň jednu výhru máme. Děkuji, že jste mě sledovali. Čauky mňauky, mějte se krásně. Budu se těšit u dalšího videa nebo streamu, hoši. Čauky mňauky, mějte se krásně a mám vás moc rád, hoši. Čau, hoši. Čauky mňauky, hoši. Čau, ahoj, hoši. Čau, ahoj.